David Podrázký po posledním kole LiveSport Superligy proti hattricku Brno. Davide, jak jste viděl ten dnešní výkon? Tak první dvě třetiny to od nás nebylo ideální. Těžko jsme se dostávali do obrany domácích, ale před třetí jsme si řekli, že prostě zakončíme tu základní část vítězně. A to se podařilo. Myslím, že jsme tam měli potom hezký akce a dohráli jsme to celkem s klidem, takže jsem rád. V čem vám udělal hattrick největší potíže během toho zápasu? No tak tady houžena ta obrana samozřejmě, když jsme se tam těžko dostávali a tvořili si nějaký situace a ty balonky, které hrály vlastně do těch situací jeden na jednoho do našeho pásma, tak samozřejmě byly taky nepříjemné, takže asi v tom. Byly to nějaké faktory, které vám ukázaly věci, které zlepšit do té vyřazovací fáze? No tak na soudě podle tohohle zápasu je toho strašně moc, ale my prostě teďka už přepínáme, ta základní část nebyla taková, jako jsme si ji představovali, ale teď začne nová část sezóny, máme 14 dní na to, aby jsme potrénovali a na playoff budeme ready. Gratuluju a hodně štěstí v playoff. Díky moc.